Dne 5. prosince 1958 byl premiérově uveden nový český film, který se jmenuje Tenkrát o Vánocích. Ten termín nasazení je logický, pochopitelně, když film se jmenuje Tenkrát o Vánocích, byť má tedy tragický aspekt, tak pochopitelně ten vánoční čas byl takový adekvátní té premiéře. Film zpracovává takovou, můžeme říct, epizodu velmi dramatickou právě z vánočních dní v době války, kterou zažila skupina českých vojáků v té Svobodově jednotce vojenské, která po boku Rudé armády bojovala v té karpatsko-dukelské operaci a pak postupovala vítězně na území osvobozeného postupně Československa. V tom poválečném období, v těch 50. letech, se vůbec téměř, dá se říci s nadsázkou, roztrhl pytel s filmy, které měly vojenskou tematiku. Bylo to velmi logické, protože jednak tady existovalo studio, které se jmenovalo přímo Armádní film, takže tam se očekávalo, že kromě takových těch dokumentů, instruktážních filmů pro vojáky, budou se točit i filmy hrané s tou válečnou vojenskou tematikou. A jednak, když bychom měli možnost se zpětně podívat do znárodňovacího dekretu o československé kinematografii, tak tam zjistíme, že je tam velmi důležitý paragraf, který upřesňuje ten fakt, že vlastně po znárodnění mohli v Československu produkovat filmy už jenom tedy ta organizace státní kinematografie a potom Ministerstvo národní obrany. To byla taková důležitá douška, protože vojáci i tady v tom hned poválečném období, samozřejmě později ještě výrazněji po únorovém období, považovali ten film za velmi takový důležitý propagandistický prostředek pro oslavování sebe sama. Do toho svazku zaměstnaneckého v armádním filmu postupně nastoupily špičky naší filmové režie, nejen kameramani, ale režiséři. Víme například, že kromě Karla Kachyni tam působil řadu let i František Vláčil. A hlavně tedy Karel Kachyňa se tam vlastně profiloval jako filmový režisér. Nejdříve natáčel filmy ve spolupráci nebo v tandemu se svým spolužákem a přítelem Vojtěchem Jasným. A právě film Tenkrát o Vánocích je samostatným celovečerním hraným debutem Karla Kachyni. Z takové té předchozí várky těch válečných vojenských filmů si připomeňme třeba Tankovou brigádu, která zase oslavuje ty vojáky ve Svobodově východní armádě, ale i třeba Zářijové noci, které natočil naopak samostatně Vojtěch Jasný, a to byl takový už mírňoučce kritický film k takovým těm nešvarům, které vládly i v tehdejší té lidové armádě. A Karel Kachyňa tady tomu tématu válečnému, nebo vojenskému spíše říkejme, zůstal věrný i po tomhle debutu. Následoval pak film, který vlastně oslavuje pohraničníky, film velmi diskutovaný, kontroverzní, Král Šumavy, a potom opět se vrátil k těm událostem druhé světové války z pohledu vojáku, kteří šli s tou východní, nebo přes tu východní frontu. Je to film určený dětem, ale vynikající film, jmenuje se Práče. A ten film skutečně je velkou obžalobou toho, jakou je válka, jakým je válka zlém a příkořím především pro malé děti, tak jak se mu to přímo mistrně podařilo v tom filmu Práče zobrazit. Tenkrát o Vánocích je film, který z více než z poloviny je natočen v barandovských ateliérech, a přesto, když se na něj budete dívat, tak budete mít pocit, že i ty ateliérové scény působí jakoby exteriérově. Jsou natočeny velmi sugestivně a ty exteriéry tam přetrvávají, i když je děj situován do takové podhorské vesničky někde na východním Slovensku,
Tak pochopitelně oni netočili v tom reálu, protože to by bylo nesmírně komplikované, celý ten štáb a hlavně herce tam vozit. Takže využili prostranství pro tohle, pro takové natáčení těch exteriérových scén na Barrandově. Na tom prostranství třeba chvíli před Kachyňou tam točil Vávra filmy pro záběry pro husitskou trilogii, dokonce i Vladimír Čech do filmu Černý prapor, tam postavil dekoraci takové pevnůstky cizinecké francouzské legie ve Vietnamu a postavili tam i dekoraci, nebo můžeme říci přímo téměř skanzenově, takovou tuhle vesničku slovenskou. Z poloviny ona už je zničená těmi válečnými událostmi, ale z poloviny ještě má takový ten nezničený ráz. Dokonce někdo, kdo se zúčastnil z těch novinářů toho natáčení, tak to přesně situoval, že ta neporušená část je jako směrem západním situována. Tam tady téhle části vévodí kovárna a některé ty přilehlé objekty a potom včetně kostela, takové to pozadí, velmi dovedně domaloval mistr, takový, jak se říkalo, těch malířských pozadí, mistr Martiňák. I za to byl vlastně takhle veleben. Pozoruhodné efekty tam nastaly, protože tehdy to bylo velmi komplikované se sněhem. Pochopitelně na tom Barrandově, když se točilo, tak nebylo tolik sněhu, kolik oni potřebovali a už tehdy se dělal takový umělý sníh pro potřeby filmařů, ale to Kachyňa odmítl, protože ten poprašek byl příliš, dá se říci, takový jako lehoučky, takže hrozilo, že když tam najedou ty tanky a nebo dojde pak tam nějakým těm bojovým událostem, takže ten poprašek zmizí, tak oni si počínali, vymýšleli takové různé směsi třeba z juty a ze sádry a potom, když šlo o určitý větší prostor, který měl působit jakože zasněžený, tak si vypomohli tím, že ve velkém množství tam rozsypali takový jemňoučký bílý písek. Některé starší divačky si jistě vzpomenou, že v 50. letech i počátkem 60. let ještě nebyla taková ta chemie v kuchyních, tak se používal k pucování nádoby, především takových těch kastrolů. Takže to je náhražka toho sněhu a mistři skláři z těch železnobrodských skláren mistrovsky vykouzlili některé střechýly a rampouchy, které se do té dekorace umístily a působí také naprosto věrohodně. Ten film je velmi dobře, téměř hvězdně na tehdejší dobu režisérem Kachyňou obsazen. V těch postavách vojáků poznáte okamžitě všechny populární mužské herce té doby. Kachyňa už tehdy měl takový dobrý nápad, který pak ještě rozvedl jak v tom Práčeti, tak předtím ve filmu Král Šumavý, že obsazoval rád Vladimíra Menšíka a vždycky mu vybral takovou roli sice vojáka nebo pohraničníka v tom filmu Král Šumavý, ale takový ten typ takového toho veselého bracha, který vypráví anekdoty a veselé příběhy a je kolem něj takový optimismus a legrace a to se vždycky v takových těch dramatických, vážných filmech dobře snoubí, když najednou jakoby ta vážnost je trošku odlehčená, tím víc pak některé ty dramatické momenty vynikají. Fakt je to, že kritické ohlasy dobové byly takové trošku rozporuplné. Všichni bez rozpaku a bez rozdílu chválili tvůrce za mistrovské nebo za velmi povedené jednotlivosti. Především kameramana Ilíka. Píšou tam, že třeba ohromná jednotlivost je, kdy tam zobrazuje Ilík nějakou takovou sekvenci, v jejím čele v tom záběru je zmrzlá socha Krista, že to máš takový ten symbolický přesah. Ale v tom celkovém vyznění filmu, nebo respektive k němu, mají určité výhrady, že právě jako celkově ten film zůstal trošku za očekávání, že nemá nějakou hlavní ústřední myšlenku, která by nějak dominovala tomu filmu a kterou by si pak ten divák po skončení projekce odnášel
odnášel sebou do svého soukromého života, jako nějaké třeba memento. Nebo... I když se tam jedná vlastně o to, že i v době války musí být ti vojáci velmi ostražití, tak píšou někteří ti kritici, že tam nejde ani tak nějak úhlavně o to téma té ostražitosti a té nutnosti. Fakt je to, že ten film, dejme tomu, má ústřední takové téma, a sice, že z takového trošku nečekaného pohledu ukazuje takovou tu proradnost těch nacistických vojáků, příslušníků Wehrmachtu, kteří se dopustí proti těm českým vojákům, proti těm soupeřům, proti tomu vlastnímu nepříteli, takové nordické lsti, ale tu nebudu prozrazovat, protože je to vlastně tím, ten, ta podstata tady tohle filmu. Přesto přeze všechno jsem uvedl některé, nebo parafrázoval jsem některé ty dobové kritické výhrady vůči tomuto filmu, tak já osobně jsem přesvědčen, že v podobě teď vydání na DVD film Tenkrát o Vánocích si najde své dokonce početné diváky, protože to už víme z dřívějších těch vydání filmu. Filmy, ve kterých se bojuje, nebo které jsou akční a přímo jako bojové, válečné, tak především mužští diváci mají velmi rádi a kupodivu i je hodně divaček žen, které patří mezi také faninky tady takové téhle žánrové skupiny. Ještě na závěr bych vás chtěl upozornit, že podle titulku si můžete identifikovat postavu takové mladé dívky, která v tom filmu hraje. Nemůžete ji přehlédnout mezi tím množstvím vojáků. A jmenuje se Eliška Kachyňová, což není náhodné to příjmení, protože je to první dcera režiséra Karla Kachyni z jeho prvního manželství.